strašně rád, že Marek mi dal šanci si tady zaspívat, protože už jak jsme sem přijížděli, tak ta krajina je tady opravdu nádherná. A chtěl bych tady mít takovou jednu malou třeba chaloupku někde tamhle u lesa, byl bych spokojený, vůbec bych nic neřešil. My jsme se velmi těšili na dnešní vystoupení. Tak ty už máš za sebou, já vám teda musím říct, že poměrně dlouhý den, dlouhá kariéra tě teprve čeká, ale dlouhý den ty jsi byl dopoledne v Plzni a fičel si sem opravdu kvůli dnešní akci velkou rychlostí, ani nebudeme říkat jakou, takže poklona, děkujeme, že jsi to stihl. Ne, já děkuju vám, že jste počkali a děkuju policajtům, že byli u mě. Takže první píseň se jmenuje Ještě máme chvíli.